Ahoj, já jsem Mr. Palačinka a dneska to nebude úplně zábavný video, protože na začátku týdne 1. října, krátce před půlnocí, zemřel Carter Gould. Já jsem původně tady to video točit nechtěl a nakonec mi to nedalo a myslím si, že si to pan Carter Gould zaslouží. Proto neskutečně pozitivní člověk, což bylo vidět z různých rozhovorů s ním. Já jsem to fakt hodně rád, dokonce jsem si teďka i zakoupil jednu písničku a jako malý jsem vždycky při rehabilitaci poslouchal tady to CDčko, kde bylo 13 písniček a vím, že se to poslouchal pořád dokola. Určitě po něm zůstanou tady ty super písničky, anebo třeba tady ty písničky. Hodně mě mrzí, že umřel, protože to je takový člověk, který vy víte, že tu je a nikdo si dokáže představit, co se stane, až odejde, tak teď už to víme. A proto jsem si připravil takovej sestřih, protože myslím, že se to zaslouží, i když mě to bude stát autorský práva, tak budu rád, když zaspomínáte. To je všechno, co jsem chtěl dneska říct. Mějte se hezky a se třeba příště. Ahoj. Někdy se ví, co Bůh chystá a že se nedají stihnout všechna místa, ale je to dobrák altruista. Vždyť mi dal tebe domov přístav a v něm si ty celý můj svět, laskavá náruč i zběsilý let, a kolem nás hudba, jedna z těch krás, kdy po zádech běhá nám mráz. Vždyť víš, srdce nehasnou, ale může se stát tak častokrát, že začnu se bát, pak nesmíš to vzdát. Na všechny z tvých cest má jediná věc, svítím ti dál. Co když strhne mě proud, tak musíš plout, mít dva břínu vor a na něm neusnout. Na všechny z tvých cest má jediná věc, svítím ti dál. Teď už cítím, jak sprintuje čas, ještě než usnu, chci slyšet tvůj hlas. A zůstane věčných i těch pár chvil, kdy zpívala ze všech svých sil. Že pořínek tvůj je tvůj jak kmen, stromy však dorostou, nezapomeň. Ale v korunách vedou tisíce trás, konci každé sejdem se zas. Vždyť víš, srdce nehasnou, ale může se stát tak častokrát, že začnu se bát, pak nesmíš to vzdát. Na všechny z tvých cest má jediná svět, svítím ti dál. Ale může se stát nečastokrát, že začnu se bát, pak nesmíš to vzdát. Na všechny z tvých cest má jediná svět, svítím ti dál. Co by strhne mě proud, pak musíš plout, mít dva břínu vor a na něm neusnout. Na všechny z tvých cest svítím ti dál. Někdy se ví, co Bůh chystá.